Tak my jsme přijeli jenom s jedním cílem a to je vyhrát ten turnaj. Vzhledem k tomu, že jsme vyhráli teď dvě Evropy po sobě, tak si asi ani jiný cíl dávat nemůžeme. Jak se hráči srovnávají s těma tropickýma teplotama tady? Tak hráči jsme o tom hodně mluvili, že to bude jeden z faktorů, který ten turnaj bude rozhodovat a že je potřeba to vedro vlastně využít v náš prospěch, že dokážeme se šetřit, dokážeme se před ním schovat, dokážeme hodně pít, takže já věřím, že jsme na to nějak připravený a se s tím určitě vyrovnáme. Dneska vás čeká zápas večerní s Itálií. Co očekáváte od tohle zápasu? Vůbec nevíme, Itálie je nový tým na šampionátu, zatím žádný zápas nehrál, že vlastně nebylo možné kdekoliv vidět. Bylo možné, že se k němu přidají posily z Argentiny, který mají italský pas. Nevíme ani, jestli dorazili, takže jsme připraveni na všechny varianty a budeme reagovat od začátku zápasu.